šťastný za tohle ocenění. Prostě umístit se jako nejlepší mezi takýma hráčema, co prostě běhají u nás po trávnicích, zvlášť když je to hodnocení trenérů a kapitánů, prostě, kteří v tom fotbale jsou a kteří ho hráli a vědí prostě, takže nesmírně si toho vážím a jsem za to fakt šťastný, ale samozřejmě chtěl bych poděkovat i svým spoluhráčům a trenérům, protože bez nich samozřejmě bych nic takového nedosáhl. Trenéři prostě ze mě udělali záložníka vlastně. Ano. A lidi mají ze mě pořád maximum, no, takže jim patří dík a taky svojí rodině, která, od které mám pořád neustálou podporu. Takže. Mám velkou radost, já jsem to nečekal, že bych mohl vlastně takovou anketu vyhrát. A hlavně teda, když přesto jak ta sezona dopadla, tak mám z toho velkou radost. No, it sounds good. I'm really honored and happy for this award. There's many good defenders in the league, so I really appreciate it. Ta cena by se mi samozřejmě přebírala daleko líp, kdybychom měli titul, nebo kdybychom aspoň byli ještě ve hře pořád, ale takhle je to takový horší, takže určitě bych to za titul vyměnil. Ohodnotím to určitě kladně, když ta sezona nedopadla, jsme se tady všichni přáli v klubu, ale můj osobní pocit, mám z toho dobrý, jsem hrozně rád, že jsem vlastně mohl přestoupit do Slávy, do nejlepšího klubu v Česku a víc být jeho součástí. We reached silver, and to be honest, that's the thing that feels the most right now. But I'm happy with big parts of my season, and I have developed since I came here, and yeah, I'm really happy about this. Překvapilo mě to. Jednak samozřejmě nemáme titul, a jednak nejsem zas tak výrazný, si myslím, na hřišti nemám tuhle sezonu třeba tolik čísel, kolik jsem měl minulou sezonu gólů a asistencí, takže mě to překvapilo. Tak bylo to něco úplně nového, vlastně jsem neměl ještě možnost nic takového zažít, takový tlak, jaký vlastně na hráče se dělá, ale dost mi v tom pomohli jak realizační tým, tak hráči, vlastně, že jsem pod nějakým velkým větším tlakem nebyl než tou tíhou utkání, takže se musím všem poděkovat, kteří se tady kolem mě pohybují a co mi s tím pomohli.